Ahojte lidi, tady je Mr. Milio 111 a dneska si spolu ochutnáme to Cheetosky s příchutí. Nevím, ale vím, že jsou pálivé, takže já bych to neokecával a šel bych rovnou na to. Takže už je to mám rozbalené. Kádne jak takhle. Takhle, teď test, jo. Takže 3, 2, 1, teď. Mám cítit kreveta a čili moc nejsou. Malinko čili. Pak jakože malinko. Kolik bych tomu dal bodu? Dal bych tomu 10 z 10. Fakt dobrý. Hodnota sice 60 korun, ale 10 z 10. Pokud se vám tohoto video líbilo, tak dejte určitě like, odběr a u dalšího videa čau.